od minulého rešoperu to s námi rozjelo dalších 32 nových inzerentů. Jsme rádi, že mnoho inzerentů objevují sílu affiliate marketingu a my jim v tom rádi pomáháme. Máme v plánu to rozjet i v příštím roce, proto se přijďte podívat na náš stánek na Reshopper 2019. Můžete se setkat s naším týmem osobně, popovídat si o nových příležitostech na příští rok a oslavit s náma 10 let výročí založení WIF Networks, 10 let affiliate marketingu v České a Slovenské republice. Těšíme se na vás.